Tady. Tady, výborně, pojďte. Takže Jana, Lucka. Jana, Lucka, Dáša, Ola. Tak, holky, přinesou vám třetinky piva. Jo? Třetinka, co to je? Nemusíte pivo zrovna, že? Na pivních slavnostech nepít pivo. A zvládnete třetinku piva vypít? Na X? Že jo, já si myslím, tak... Holky, hrajeme o tričko? Hrajeme o tričko, nebo já se musím tady zeptat tričko, tričko nebo dárkové balení, ve kterém bude nějaké pivo, nějaká láhev. Hrajeme o trička, výborně, takže ano, už to vím. Takže počkáme na pivo. Holky, přineseme vám třetinky piva. Já si myslím, že 100%, zkusit... Nevypadáte, zkusit se má úplně... Takže holky, vy si ještě nechytejte. Ano, vy jste dvojice a vy jste dvojice. Já zapnu stopky ve chvíli, kdy se toho piva dotknete. Vy až to pivo vypijete. Důležitá informace. Vy až to pivo vypijete, tak si musíte z kolik dní ťuknout. Pokud možno se trefit těmi skleničkami nějak tak aspoň trošku. Jo? Ne, jako druhá. Jo? Přesně tak. Takže. Ale vy si ještě odpočíte, protože bude soutěž, vy si ještě postavte. Nemusíte, můžete si ho položit, zatím bude soutěž. Ano, já řeknu. Tak, holky, takže ještě se nedotýkat. Vy si ho držte už v ruce, ano. A já vypnu stopku ve chvíli, kdy ho postavit tu třetinku zpátky na stůl vypitou, ano? Jo? Děvčata, chtěl jsem jenom říct takovou věc, že ty chlapy vždycky nabádám, aby si to pivo nelili za trička různě. Vy můžete. Jo, u vás v tom nevidím zas takový problém. Takže, tak, paní Jano, připravte se. Ano, přesně tak. Ježišmarja, neukazujte mi to, já jsem ženatej. Takže, netoč to. Tak, pojďte, paní Jano, začínáte, pojďte. Pojďte, vy jste teď měla svátek, že? Předevšelišky. Že jste teď měla svátek dva dny zpátky? Že jo? Takže oslavíte. Takže holky už jsou uvařené, tak pojďte. Jedeme. Šup. Pojďte. A jdeme. Jedeme, pojďte. Ale rychle. Sama, pijte, pojďte. Pojďte, no ale, hele, už se rozjela. Dívejte. Dobré, no. Ještě to máte. Čuknout. Dobré. Tak, čuknout. A jdem, pojď. Herbo, ty to dáváš. Pojď. Postavit. Tak, dobré. Děkujeme. Holky, máte to za 39,4. Bylo to s trošičku pomalejším nástupem, ale finish byl moc pěkný. Viděl jsem to z profilu, vypadalo to velice profesionálně. Panové, jestli někdo patříte tady této slečně, ta, která klobouček. To máš doma tohle, jo? Gratuluju. Tak. Vy si to ušíte do ruky. Tak, jedem. Hop. A jedu. Tak jedu. Heršvec. Pojď, a jedu. Pojď. Postavit. Oh. Děkuju za účast, vítězky 14,9. Děkuju, paní Jano. Mějte krásně, holky vyhrály, ale těsně. Zhruba tak o 15 vteřin vás porazili, takže a bylo to opravdu prsa. Tak, já vám děkuji, dámy, třetinky odneseme. Přeji vám i nadále pěknou zábavu. Tak, tady máme... Já si to vezmu a utíkám. Tak, tady máme vítězky, pojďte se prosím o ně postarat a trička, tady děvčata tady dozadu dostanou, tady s touto slečnou. Tak, přátelé, pro tento okamžik... Jasně, rozumím tomu, ano. Jasně, chápu. No jo, tak klidně to potom můžete, po 10. hodině to potom můžete tady ukázat všem, jestli budete chtít. Takže, přátelé, já v žádném případě nechci být neuctivý, ale je potřeba pracovat.
paní Jana, ano, která stále slaví svůj svátek, který byl před třemi dny. Tak, přátelé, to je ode mě pro tuto chvíli všechno. Já myslím, že Sekez ještě dají nějakou písničku, co? Určitě. Výborně. Ještě bych chtěl říct, že soutěže nekončí. A v této chvíli v podstatě můžu odstartovat systém přihlášení do všech možných soutěží, takže budeme soutěžit v pití tupláku, pánové. Pokud chcete soutěžit v pití tupláku, tato soutěž dneska bude ještě dvakrát, tak se přijďte se přihlásit také na mužskou štafetu. Čím více sbíráme chlapů, tím ta štafeta bude zajímavější na mužskou štafetu. Pokud se chtějí přihlásit nějaké dámy na pití půl litru na čas, tak se také přihlaste, my si to tam všechno poznačíme a v průběhu odpoledne tyto soutěže budeme realizovat. Takže pokud se chcete zúčastnit nějaké soutěže, tak to předpokládá, že nikam nespěcháte a strávíte tady s námi ještě nějakou tu chvíli na třetích hradišťských pivácích.